Teď odhlédněme na chvíli od programu mistrovství světa i to, co český národní tým čeká ve třetí třetině, to je asi na bílé dni, ale musíme se zaměřit i na velké dění v extralize. HC Sparta Praha udělala opravdu velké zemětřesení. Na post hlavního trenéra přichází Pavel Gross. Je to jeho vlastně první štace v českém hokeji, dá se to tak říct, zvlášť na takovémto vysokém? Pavel Gross odcházel v 90. roce ze Sparty, kde odehrál 3 sezony, šel to zkusit do Německa, do Freiburgu. Díky předku měl rychle německý pas. Co jsme se tak kdysi bavili, tak tam šel tak na sezonu na 2 to zkusit a vyklubalo se z toho přes 30 let v Německu, v německém hokeji. Loni měl blízko ke štaci u české reprezentace, tam to nějak nevyšlo, ať už z naší strany, jakoby ze svazový nebo i z té německý, že nebyl, tam se to úplně nelíbilo v Mannheimu. Nicméně já jsem strašně rád, že trenér tohohle jména jde do českého prostředí, protože po trenérské stránce to zase tady zvýší konkurenci a vůbec ta extraliga bude mít zase o kus větší grády. Třeba po přestupu Václava Varadi do Pardubic, že jo, to je velká událost a teď měl nakročeno do Sparty, mám pocit taky. Takže teď je tam někdo jiný, ale prostě spousta zajímavých příběhů a situací a témat, a takže bude se rozebírat. Znáte se vlastně s Pavlem Grossem? Známe se, je pravda, že během sezon, které jsem trávil, já, on v Mannheimu a já v Třinci, tak jsme si občas zavolali a s ním diskutovat o hokeji, to je na dlouhodobý telefonát. Jo? Takže já takové, i tuhletu výzvu já přijímám a těším se na to, jak změřím síly s Pavlem, protože si ho velmi vážím, věřím, že to je dobrý trenér, který určitě má týmu co dělat. A já s ním vycházím velmi dobře. Myslím, že ten náhled na hokej máte velmi podobný, si budeš souhlasit. Je to možné, jakoby o tom takhle diskutujeme, jako samozřejmě nejsme neomylní, jo, jako trenéři, ale vnímáme ten tým, co ten tým potřebuje a co my od něj vyžadujeme zpátky. Dá se říct, že v tomto ohledu jste oba pragmatici, dá se takhle nazvat? No, spíš takový hokejový blázní, jakoby, jo, tak abych to řekl, jako, že prostě fakt jako tím hokejem žijeme a Pavel je prostě personál v německém hokeji, nechal silnou stopu, jo. Samozřejmě to, ta adaptace na jiný hokej zase bude asi pro něj aspoň z počátku zvláštní nebo jiná, ale věřím, že to zvládne. Pavel Gross přichází samozřejmě i s tím, že v tom týmu realizačním zůstává Miloslav Hořava. Jak si myslíš, že toto spojení bude fungovat? Tak určitě si to myslí oba dva, že to bude fungovat, ale už spolu spolupracovali v Německu. Pavel Gross se vytáhl Miloše Hořavu tuším v sezóně 2016-17 do Wolfsburgu. Udělali kus práce spolu. Nakonec to byla jenom jedna sezona, protože Miloš Hořava zkrátka to tak má, že prostě někam přijde a když uzná za vhodné odejít, tak odejde. Ale myslím si, že budou naladěni na stejnou notu a myslím, že to bude velmi silná dvojice. Vnímáš to jako nějaký, řekněme, radikální úkrok od toho, kam Sparta celkově jako klub směřovala, že vlastně dochází i k těm změnám v managementu a v nejvyšším vedení klubu? Tak Sparta byla naštvaná hodně, myslím hlavně, nebo celá obec spartianská hokejová byla naštvaná po té, co vypadla ve čtvrtfinále, dělala si zálusk na zlato, to všichni vědí a majitel Karel Pražák, co vím, tak sliboval po vyřazení Třincem velké změny s tím, že budou zkrátka, ale ne hned, takže si to musí rozmyslet a odjel někam na dovolenou, co vím. Čekalo se, bylo tam jakoby bezvládí, nevědělo se a Venca Varadě by samozřejmě věděl o tom víc než já, protože tam myslím taky došlo na vyjednávání, ale ten třesk přišel, byl očekávaný a samozřejmě, že tam překvapí hodně jméno Tomáše Divíška, ale tam je zase spolupráce Sparta, Letňany a o tom bližším vztahu pana Pražáka s Tomášem Divíškem se celkem vědělo, že se baví o hokejových záležitostech. Takže bylo na bílé dni, že to dají dohromady. Samozřejmě se čekalo, jestli si udrží křeslo Barbora Snopková-Haberová v roli GM. Ta končí, takže jsou to velké změny a uvidíme. Co očekáváte vlastně od Sparty pod Pavlem Grossem s Milošem Hořavou? Já si myslím, že jejich tým má minimálně na semifinále. Jak budou vedení, nebo kteří hráči tam přijdou, nebo odejdou, to
se mi ani nepřísluší hodnotit, jako spíš všeobecně brand Sparta, to je tým minimálně na semifinále a bojovat o přední příčky. Takhle já je vnímám jako soupeře. Určitě by mě překvapilo, kdyby tam nebyli během té sezóny. Myslím, že semifinále by pro ně bylo málo, tak se třeba potkáte ve finále. Ale těžko říct samozřejmě, nicméně ty cíle budou zase nejvyšší. Určitě titul. Když se ještě podíváme právě i na tu strukturu vedení, tak když jsem si četl článek na eSport.cz, který je samozřejmě dále k dispozici i vám, divákům studia eSport.cz, tak mě tam zaujalo vlastně množství jmen v rámci té, ať už sportovní nebo výkonné struktury. Když bychom měli vyjmenovat ty největší změny, tak Petr Ton se posouvá do role výkonného manažera, vlastně přichází tam i, tedy jak si zmiňoval, Tomáš Divíšek, novým generálním ředitelem je místo Barbory Snopkové-Haberové Petr Vosmík. Působí to na tebe tím způsobem, že je tam jasně rozděleno, kdo má co na starosti? To na mě úplně nepůsobí tímhle způsobem. Spíš to na mě dělá dojem, že si pan majitel vybral lidi a teď vymýšleli pozice, role, jaké jim napíšou do nějaké vizitky, ale myslím si, že tohle není úplně to hlavní. Každý asi pochopí, že když přišel Tomáš Divíšek, tak asi nebude pod Petrem Tonem, ale bude nad ním a ty hokejové operace bude řešit on. Osobně jsem byl zvědavý, jak Jaroslav Linka, jestli zůstane nebo nezůstane. On byl takový pojítko mezi vedením a manšaftem. Jako stále tam je dál. Sportovní manažer byl i na střídačce, což samozřejmě ne vždy je úplně ideální, když člen vedení je u toho manšaftu takhle nablízko. To si myslím, že taky ty Spartě v určitých chvílích sezony úplně nehrálo jako do plusu. Ale myslím si, že ten otřes je daný tím odchodem paní Snopkové-Haberové a tahle parta asi se musí dát dokupy samozřejmě.